Jo, to jsem nervózní. To bude nervózní. Teď tam už tam prdíš. No, bude to z bobusí dolovo. Jo. Tam bylo vyšel ráno. Tohle těch kličků. Když jsem tam dělal, tak tam už jsem nějak zpomenutil. Tak jsem se tím tam bylo zimo. Já jsem nevzal nic, já jsem nečinu. Jsem šel s tím, že jsem na tu skvíničku, ono se to jistě, že to tam už jde. Jsem včera přinesla, že jsem ráno, že jsem si pak